mám Bára, ta bude určitě s lepidlem. Pojď sem. Ale tady je pět. Daj mi to. Dobrý pes. Iď. No. Veronek. Jako dalo se to sjet, ale chvilkama už jako jsme to museli... Oni nahoře v Rakousku mají nějakou přehradu a tím povodím zadržovali a potom postupně pouštěli. Takže v těch vedrech byla voda v Lužnici, protože jinde všude v republice bylo prostě sucho. Jasně, no. Takže my jsme jako byli docela v pohodě a je fakt, že jak jsme počítali a moře ze sebou ubilo asi 15 čísel vody. Pojď sem. No iď. Ty. Dawaj. No co, no. Ty jsi sladká. No co? No co? Kde máš klacek? Tam, dobrý piesek. Iď. Hej. Hoď. Běh. Tak. No dobrý. Co, Neronek? Dostałeś?